Příjemnou závodní neděli vám všem, vítám vás u sledování 11. závodu v F1čkách, čeká nás závod v Maďarsku. Hned na úvod musím říct jednu věc, zkoušel jsem si tady nastavit trochu jinačí způsob natáčení, tak abyste měli ještě lepší obraz než teď, protože vím, že není nějaký úplně dobrý, úplně s tím nejsem spokojený. Nicméně stalo se to, že jsem si změnil asi klávesu prostě pro natáčení nebo pro zapnutí natáčení. A když jsem to zmáčkl, tak se mi to nenahrálo a já jsem si to nevšiml vůbec. Protože to natáčím přes XSplit, tak tam vidím ten obraz, vidím kameru, vidím všechno, jak se hejbe a tak dále. Ale prostě mi nedošlo, že ten horní řádek není červený, to znamená indikace toho, že se nahrává. Tudíž jsem to zjistil po kvalifikaci. Naštěstí, si říkám naštěstí, že ten závod natočím, protože tady se nedá nikam vracet zpátky. Čili vám můžu akorát říct, že jsem si zadal trénink, kvalifikaci i přes veškerou moji maximální snahu, tak jsem skončil třetí a všechny ty specifika té trati vám povím třeba během toho zaváděcího kola, který prostě teďka zajedu, abyste to viděli. Říkám, nenatočilo se mi to a nemám tudíž čím posloužit, co se týče ty kvalifikace. A snad vám to tolik nevadí, protože tenhle závod bude hrozně důležitý, hrozně zajímavý. Jsem strašně rád, že jsem se toho všiml. Opravdu úplně jsem tady, mě tady spadl úplně šutr ze srdce, protože to se fakt nedá vrátit zpátky žádným způsobem. Tady to plyne jenom dopředu a pak se to automaticky ukládá po každý tý části toho víkendu závodního. Ale důležitý bude proto, protože Kimimu se docela dařilo v těch posledních závodech zaklepat. A v podstatě mě tady dělí od Verstappena a Ricarda jenom 9 bodů. A pokud se třeba těmhle s těm dvou zase nebude nějak extra dařit, tak je možný, že se posunu vejš a že nebudu pátý, ale že budu třeba čtvrtý. Možná třetí, kdo ví, to se dozvíme v následující hodince přibližně. Ještě jednu takovou technickou věc, kterou jsem říkal, když jsem nenatáčel tu kvalifikaci. Tak já tady žiju asi 5 let v tomhle bytě. Jo, 5 let. No houby, 6 už možná. Strašnou dobu, 6 let už možná. A mám tady souseda, nebo sousedy, který asi jsou nějaký mistři světa ve vrtání a strašně se v tom vyžívají. A opravdu, jako teď začíná vrtací sezóna, končí zima, nebo tak nějak je přelom skoro už. A ten člověk, který tam je, tak prostě vrtá pořád a vrtá i dneska. A vrtal včera do 9 a dneska od 9. Takže pokud uslyšíte nějaký vrtání, není to od vás, není to ani ze hry, je to skutečně tady z pozadí mýho bytu. Tak jo, tak jdeme na ten závod. Jsem zvědavej, jak to vyjde. Start ze třetího místa, to není úplně zlý, jen doufám, že nebude pršet. To bych hrozně nerad. Maďarsko občas prší, jako všude na světě občas prší, skoro. Ale během těch závodů tam občas prší a nerad bych byl, aby pršelo dneska. Chci, aby to bylo pěkně souboj Kimi Räikkönen, nebo Räikkönen versus umělá inteligence na regulární trati za regulárních podmínek. Jinak já tu trať nemám moc rád. Je tam několik pasáží, které jako neumím vlastně pořádně projet, jako nějak na rytmus nebo efektivně. Uf, neprší. To je dobře. Tak, pojďme si tady připomenout tedy, jak proběhla kvalifikace, protože jste ji nemohli sledovat. Oba vozy Mercedesu, Rosberg, Hamilton, pak Räikkönen a Vettel, takže pro změnu oba vozy Ferrari. A vidíte, nedaří se tolik Red Bullu. Ricardo a Verstappen jsou na 5. respektive 6. místě. Tak, mrkneme se na strategii na závod. Jo. Já jsem totiž v té kvalifikaci jsem tak jako špekuloval, teďka na to koukám, že to nebylo úplně dobrý. Já jsem totiž tu druhou část kvalifikace zajel na softech. S tím, že jsem si říkal, tak zajedu teďka na softech. A pak si vezmu supersofty, jo, že mi pak nedošlo, že ten závod je na 35 kol. A že budu do toho boxu budu muset zajet asi dvakrát. No tak v tomhle případě si myslím, že ideální režie by nebyla ta druhá, ale ta první. A ještě k tomu bych prohodil tu střední část, bych prohodil za ty medium pneumatiky, vydržel na nich co nejdýl a pak to dojel na těch softech. No vím, že už to stejně nezměním nějak extra, i když můžu vlastně editovat, a pozor. Tak v 9. kole první to bych měl zvládnout. 9 kol by to mělo zvládnout, 9. Ale to na 35, takže 9 zbýváme 24 kol. 26 kol. Tak na medium pneumatikách. Počkej, tady já musím dát třeba takhle. Tak na medium pneumatikách
bych měl zajet, kdybych tam měl v devátým kole, 9 kol to dokážu, takže od 35, 9, 9, 26, takže do 26. kola 9, a to znamená 17 kol, že bych na nich měl odjet. 25 a 9 je 34, tyjo, to nedám. To nedám. Ne, takhle. Jo, jasný. Jasan. Třebu na nich jet tak nějak jako dobře. Jdeme v 23. V 26. kole, ale to je blbost, to přece musím zajet víc na tom. 25. kola, takhle bych to zkusil. Co vy na to říkáte? Šlo by to takhle? Že to znamená, že na těch medium pneumatikách se bude strašně moc. To znamená, že když tam zajdu v 9. a do 25. kola, tak je to... Kolik? 16 kol? No tak to je ještě v pohodě. 16 kol bych na nich měl odkroužit. Zkusíme takhle a uvidíme. Start race. Tak, já vám ukážu to zaváděcí kolo. Ne, takhle ne. Takhle. Tak, je tady několik míst, který nemám vůbec rád. Jedno z nich je tady tohleto místo, hnedka ta první zatáčka, do který se musí jako najet nějak strašně zvláštně, tak abyste z ní měli dobrý výjezd. Pak celkem v pohodě, jeď, hmotné. Pak celkem relativně OK. Tady ta zatáčka je prostě na probrždění pěkně tady, na nějaký třetí rychlostní stupeň. Třetí a čtvrtý, hej, co děláš? Proč narazil? Teda proč zpomalil? Je to normální. Tam nic nebylo, tam prostě jenom... No tam jenom prostě šláp na brzdu a mě vybrzdil. No naštěstí tady z toho nejsou žádný postihy, naštěstí je to v pohodě. Já prostě skočím do závodu. Naštěstí, ale... Zase, já nevím, jestli to tam bude vidět v záznamu, to je prostě demence. Každopádně, dámy a pánové, vítám vás na startu velké ceny Maďarska. Červená světla zasínají, Kimi Räikkönen vystřelil jako namydlený blesk, trefil to v podstatě do toho výstřelu pomyslného. A na vnitřku to bude zkoušet, na Nico Rosberga. A daří se mu hnedka v první zatáčce se dostal do vedení, takže hned dvě místa tam finský závodník ukořistil pro sebe a teď se bude snažit co nejrychleji dostat od té pronásledovací skupinky, kterou tvoří právě Rosberg na supersoft pneumatikách, Hamilton na softech a pak pravděpodobně i Sebastian Vettel, ne, tak ne, ten se propadl podle rychlého pohledu do té minimapky, takže svozy Ferrari to v tuhle chvíli nevypadá dobře na týmovou záležitost, ale Kimi Räikkönen první. Tak já vám to budu říkat tady, tak teď vjíždíme do sektoru, který mě vůbec není sympatický, protože ho neumím projet na rytmus. Jo, jsou tady takový jako zatáčky, který musíte jezdit jako na půl plynu a to se na tom gamepadu dělá strašně hloupě. Navíc teď mě Rosberg pěkně dojíždí, takže využívá sílu svých supersoft pneumatik, které mají větší grip, lépe sedí v zatáčkách. A myslím, že to odpoutání úplně nebude probíhat nějak skvěle. Mám ho doslova na zádech. Za ním Hamilton. Kluci se tetelí, aby mě předjeli. Vypadá to, že i se to podaří. Naštěstí možná ta rovinka bude končit, takže naštěstí ne. Potřeba by se to trochu roztrhlo, nás tady hodně. Navíc opravdu ten Rosberg za mnou, to je... Mě tady chce jako spražit normálně někde. Že bych mu tady vybrzdil, jako mi to udělal Hamilton. A to už udělal poněkolikátý. To byla naprosto nepochopitelná situace, kdy on opravdu skočil na brzdu. Na rovince, nic před ním nebylo. Já jsem teda dobře, neměl být asi tak blízko, ale i tak, jako divný. No, tak přijde mi, že se to malinko roztrhlo. Malinko, i když jenom drobně.
neumím to prostě projet, ne, tady ne, to je tak těžký tohle, nebo já nevím, kudy tam najet a v jaký rychlosti, jak tam porcovat ten plyn. A prostě začínáme se trhat ale s Rosbergem, což není úplně dobrý. Myslím si, že ho i trochu brzdím, že by asi jel rychleji, kdyby mě neměl před sebou, ale to mi je teď úplně jedno, upřímně. Já za chvilku ukončím druhé kolo. Ale teď je opravdu blízko. Navíc v tomhle kole už teď bude fungovat DRS. A on ho teď už bude na mě mít, hnedka v dalším sektoru. Takže asi se poroučíme o místo vzad a kruci, ten vláček pěti aut jedoucích za sebou mě tam fakt znervozňuje. Navíc na moje pneumatiky jsou takový jako sjetý a úplně ten můj plán teda jako nevyšel, asi jsem měl být na těch supersoftech. 25% už, no. Já bych chtěl takým odjet, všem úplně jako odjet. No, bavu, že to úplně nebude to, co se stane na téhle trati. Prostě nemůžu vejít. OK. Ujíždíme Vettelovi. Jsem o půl sekundy pomalejší, než jsem byl v minulém kole. A myslím si, že opravdu tu skupinku brzdím. A dokud jim takhle znepříjemňu, tak jsem jedině rád. Třeba nás Vettel dojede. Blbý je, že tamhle už je otevřený to zadní křídlo. A já, i když mám takový trochu náskok, no. Dobrý. Nakonec jsem ho tam udržel za sebou. To je fajn. No to si dělá ze mě srandu! No to ne! No co se tady stalo? Já jsem tady střídal si zadní kamery. No tak to ne. Ok, dáme se, že je nějaký jiný. To mi chcete říct, že ten závod je u konce? To ne. Co se tam stalo? Jak se tady stalo? Co jsem provedl špatně? Já jsem teda dobře, já jsem to trochu vyjel. On mě tady prostě nabral, on chtěl jít po vnitřku. Počkej, já tady zastavím. Jako dobře, já uznávám to, že jsem tady vyjel. Že jsem tady prostě vyjel. Z té trati. A teď jsem nebyl v optimální stopě, já to beru. Ale, vrátil jsem se zpátky na trať, aniž bych ho zakřižoval. Myslím teda, protože v tuhle chvíli už jsem na trati, už jenom objíždím ten obrubník. A on se mě rozhodl po vnitřku tady na týhle ctý vzít. Měl rychlejší výjezd, tak jsem nadspal. A teď já co? Já jedu. Jako, dá se mluvit o tom, že jsem tady zavřel? Nebo že on byl přehnaně agresivní? Jako přece tady já mu nemusím dávat prostor, ne? Navíc podle toho, co jste psali třeba u té havárky v Kanadě, tuším, nebo kde to bylo, tak prostě já jsem jel ve stopě, on jel za mnou. A jestli teda stopu určuje samozřejmě to auto před vámi, no tak tohle to byla jeho chyba. Jako oceňuju jeho agresivitu a snahu mě předjet. To rozhodně jo, to jako má závodního ducha. Ale zatímco já ne, už si taky dosekal. Tak to jsou čtyři auta v pytli. Tak já se omlouvám, že takhle skáče, ale to musím držet na té páčce, jo, takže ono to občas jako trochu blbne. Takže takhle. Tady do mě narazilo ještě tohle auto určitě. Ach jo, ve třetím kole, jakože fakt, jakože opravdu, jakože jsme se tady rozsekali úplně všichni. To by mohl ale ten ne, to by mohl Vettel dojet dobře. Co na to mám říct? Nic prostě, no. No, retire from session.
Já prostě nemůžu nic jiného udělat. Pravidla jsou pravidla. Hej, to mě teda ale štve. Terminal damage. To ne, jsem fakt na váškách, jako dal bych ten flashback, ale nedám, prostě pravidla jsou pravidla. No, no, co se dá dělat, no. Tak asi si jdu tady natočit nějaký další závod, abych vám ho mohl vydat čím dřív, protože tohle vás asi úplně neuspokojí. Nedá se nic dělat. Závod končí neslavně, nemyslím si, že to byla moje chyba, myslím si, že jsem neudělal nic extra proti pravidlům. No a vypadá to, že tedy Hamilton dojede jako první. Asi chápu, protože ten se tam neúčastnil té havárie. Rosberg. Teď tam do mě narazil, ne? Rosberg. Jak to? Vettel, Verstappen, Rosberg, no. Teď neměl křídlo, viděli jste to? Já jsem myslel, že v té havárii, že se mu urvalo kolo. Jakože co? A i Verstappen s Ricciardem, teda Ricardem, tak samozřejmě na tom, já jsem teď úplně z toho konsternovaný. Na těch stupních vítězů nebyl Verstappen a Ricardo a Verstappen dojel taky? Viděli jste ten poslední záběr, kdy moje auto stálo napříč silnici a to, to prostě jeho jelo přímo na mě? Jak to? Tak z toho jsem úplně teda mimo, jako. Z toho jsem teda úplně mimo. Na to se podívám, prostě. To chci vidět, to prostě chci vidět. To chci vidět. To ještě není tohle kolo, ne. Tak ještě není to kolo, to jsem ještě furt já. Teď to přijde. Na konci tohohle kola. Ne? Ne, tak ještě ne, tak ještě jedno. Aha, ono to jakoby udělal replay z toho mýho a zbytek už nám neukážou. Ale já chci teda vidět ještě jednou teda tu havárku, jo. Protože sledujte, jo. Rosberg jde za mnou. Na Supersoft pneumatikách. Teď dojde k tomu incidentu, jo. Pojďme se na to podívat. A budeme to sledovat z vozu Nico Rosberga, jo. Počká, já si dám tady jinou kameru. Tak. Je to vůz Nico Rosberga? No, minimálně tady jsou, jo, já si myslím, že jo, že to takhle je, že to, že, jako byl to on, že jo, samozřejmě, byl to on. No. To tam bylo, já to vidím. Čekaj, já to musím zase kliknout na konec. Teď to tam bylo, teď se mu rozseklo to kolo. To zase musím celý přejet. Ježíš, já to asi musím celý takhle přeskočit, protože tam to prostě nejde, tam je úplně v poslední sekundě, se mi to tady ta hra snaží úplně jako zakrýt. Ach jo, to je zase nemoc tohle. Já tam potřebuji někam dostat, no. Přesunout, převinout, šup. Tam v těch veletočích, mi neříkejte, že tam nestratil to kolo. Tuším přední pravý, že to bylo. Tak já tady pauznu, teď už to budeme krokovat, jo. Pojď to sledovat spolu se mnou. Tak. Tady náraz. Zatím teda obě kola přední. Já rozseklý přední levý, jo, pravý.
Dobře, oba vozy Mercedesu jsou v pohodě zatím. A teď to přijde, ne? Jo, viděli jste to? Viděli jste to, že přední pravý mu upadlo? Viděli jste to? Tam to bylo, já to viděl, ještě se to pak zastavím v tom videu, protože to byla jenom sekunda. Ale jsem si 100% jistý, ne, 90% jistý, že mu to kolo prostě upadlo. Tak jak je možný, že prostě dojel? Jak je to možný? To jsem zase naštvaný. Dobrý, no, můžu se štvát maximálně tak sám na sebe, ale tohle mi teda nepřijde úplně OK. Já jsem debil, já se tady omlouvám. Já jsem říkal Ricardo, teda Rosberg. Jo, teď on vyhrál, já už jsem si myslel, že jsem ho zasledal na tom druhém místě, ne, takže se zlobím furt dál. A Hamilton, jo, tak to je jedno prostě, kdo to byl. A byl to Rosberg, protože byl první a já jsem předjel Hamiltona hnedka na startu. Rozhodně to byl Rosberg, když tam ten popisek asi nebyl, nebo byl, nebo jsem se ho našim. Ale ten vůl měl uražený přední kolo, já jsem tam viděl ve vzduchu červenou pneumatiku a já i Hamilton, nebo kdo tam byl se mnou, tak jsme měli, Hamilton, tak jsme měli žlutý pneumatiky, ty medium, a on jediný měl super softy. Takže, jako bullshit, že to mě to, o to víc mě to vadí. A jsem pátej, a dobře, naštěstí, Max ještě furt v pohodě, relativně na dostřel, nějakých 17 bodů, ale i tak, mohlo to být mnohem lepší, no. Teď prostě Rosberg na prvním místě, prominentní tady chlapeček. Nic, dobrý, no. Co se dá dělat? Mrkneme, co bude další závod. A já vám to pak asi tady hodím nějakou černou obrazovku. Německo. Asi jo, asi nemám chuť tady ani kvalifikaci, teď jsem novou kvalifikaci. Závod, trénink. Jsem úplně rozhozený z toho teda, fakt. Havárka jedna věc, ale to, že tam si myslím opravdu, že došlo ke kolizi takový, že mu to utrhlo to kolo. Tak já nevím, jestli mají Mercedesy možnost si vyměnit jako formuly nebo to a pak jako stáhnout jedno kolo náskoku, nebo nevím. Guten Tag und welcome, já, Grand Prix von Deutschland. No to nás čeká příště. Já to teď nemám. Nic, já nás vrátím do menu. A nic, no. Co se dá dělat? Nedá se dělat vůbec nic. Já vám každopádně děkuju za zhlédnutí. Omlouvám se, že to nemá ani kvalifikaci, ani trénink. Že to má jenom závod, který skončil po třech kolech. Ale fakt jsem z toho rozhořčený. Teď vám tady natáhnu nějakou černou a dám si tady čaj, kafe a jdu natočit Německo, tak abyste ho měli čím dřív, tím líp. To znamená někdy zkraje týdne, v první půlce týdne, abyste se mohli podívat i na Německo a viděli jste celou cenu, protože tohle je špatný a musíme na to zapomenout. Díky moc, že jste se dívali, ještě jednou se omlouvám za to, jak to dopadlo a snad to příště bude lepší. Ach jo.